Jak to probíhá v univerzitě? Ve chvilku, kdy si objednáte a zaplatíte univerzitu, tak vám přijde e-mail s pozvánkou do skupiny Facebookový a přijde vám i odkaz na dokument, kde máte přesně informaci, jak se orientovat ve skupině, s čím začít, abyste se ve skupině nestratili. Ale i kdyby náhodou se vám e-mail někde zatoulal nebo jste si hned neklikli na ten dokument, tak když přijdete do skupinky, doporučuji kliknout na tento příspěvek, kde je napsán čtěte, protože vše najdete i zde. Tady je opět odkaz na ten dokument, průvodci, kdy vysíláme, na jakém odkazu, že se máte přihlásit k odběru zpráv, aby vám nic neuniklo, kam se pokládají otázky a že můžete vyhrát se mnou konzultaci. Protože každý z vás jste na jiný úrovni, někdo z vás děláte mlm, někdo podnikáte, tak vše dáváme do průvodců a ty průvodci jsou číslovaní v tom dokumentu. Potom vás vedu přímo na konkrétního průvodce. A když máme každé úterý vysílání, jsme čtyři mentoři. Já, Jana Popelka, která vám pomáhá odbourávat strachy, bloky, limity. Proč se bojíte svého úspěchu? Proč si hážete klacky pod nohy? Martina Burešová, která je investiční a finanční poradce a pomáhá vám vaše peníze uh, ještě více zhodnotit. Janka Kopečná, která vás naučí s kanvou a následně potom i s umělou inteligencí a já, která vám pomáhám ohledně strategií, budování značky, prodeje a tak dále. A to vysílání je vždycky v úterý v 19 hodin na tom odkaze, který jsem vám ukazovala, který tam byl zmíněný s Martinou, protože má malou dcerku, tak s tou je to ve 20.30. Všechno máte napsané v tom dokumentu, máte to napsané i v tom připnutém příspěvku. Vždycky je záznam z těch živých vysílání, pokud nás nevypeče technika, ale nebývá to často, anebo se snažíme to vždycky nějakým způsobem se jistit, že nahráváme dvakrát a potom, když třeba nemůžete v úterý, tak zase vkládáme to tady do průvodců. Takže máme tady zase rozdělený i ty průvodce, kdy máte setkání se mnou, s Popelkou, s Jankou Kopečnou, s Martinou Borešovou. Všechno vlastně najdete přehledně v těch průvodcích. Když máte jakýkoliv dotaz, můžete ho položit do skupinky, já vám ho zodpovím nebo kdokoliv z ostatních mentorů. V těch průvodcích jsou potom i výzvy a protože, jak jsem říkala, každý z vás vstupujete do univerzity v jinou dobu, každý z vás jste na jiný úrovni, tak si vždycky tu výzvu aktivujete a abyste nepřestali v té výzvě, aby to pro vás opravdu bylo efektivní, abyste ji dokončili, tak po té aktivaci vy se vlastně dostanete k přihlášení do Messengeru a Messenger vám posílá upomínku na ten denní úkol a dovede vás rovnou na ten příspěvek, který se týká toho úkolu. Takže se v té skupince nestratíte v té výzvě, nemusíte hledat a tápat ve skupině, protože Vždycky ráno v 7 nebo v 8, teď úplně přesně si nepamatuju, jak je to nastavený, ale vždycky vám pípne zpráva do Messengeru a ten chatbot vás provede tou výzvou. Kdybyste cokoliv nevěděli, můžete se zeptat. Jinak obsah tvořím tak, jak si ho přejí členové nebo co cítím, že momentálně potřebují. Takže jsme měli právě výzvu na Reelsy, pak jsme dělali workshop, aby věděli, jak se chová Instagram, jak se chová Facebook. A výhodou členství v univerzitě je to, že většinou, když chystám nějaký workshop, tak vy jste první, kteří ten workshop vidí a máte ho zdarma, protože si vlastně uh, zkouším na členech univerzity, jestli tenhle formát bude vhodný, jestli uh, to bude únosný, jestli to bude přínosem pro ty lidi. A ty workshopy potom následně prodávám, ale vy jste si tím workshopem vlastně prošli, máte ho zdarma, takže většinou uh, ušetříte třeba 2,5 tisíce na jednom, tom workshopu někdy i více. Tím, že tady je několik výzev, že tady jsem třeba teďka už se rozhodla, že sem dám kurz, začněte profilem, protože ho považuji za jeden z nejdůležitějších tak opět vlastně vy ušetříte velkou částku peněz, protože když se jenom podíváte, a to jsem úplně nevyčíslila, všechny věci, co tam jsou, tak vlastně hodnota mentoringu a těch výzev a kurzů, který už teďka v univerzitě najdete, tak, je, tak vlastně ta hodnota je nějakých 77 452 korun, ale vaše investice do vašeho úspěchu a biznisu je 1198 korun měsíčně a nebo méně, pokud se rozhodnete pro měsíční členství, půlroční nebo roční, v tom půlročním máte navíc výběr z dalšího kurzu, ten dostanete jako bonus k tomu půlročnímu členství. A v tom ročním máte opět výběr z kurzu dalšího a ještě půlhodinovou konzultaci se mnou a půlhodinovou konzultaci s Jankou. Takže já věřím, že se uvidíme v univerzitě a těšíme se na vás a na váš růst.